Vážení studenti, vítám vás u 8. cvičení z předmětu Malé vodní nádrže, kde si dneska navrhneme koryto a doděláme kompletní situaci v programu AutoCAD. Naším cílem tedy bude kompletně dokončit situaci projektu Malé vodní nádrže v prostředí AutoCAD. Student si osvojí práci s technickým výkresem, popisem konstrukčních prvků a naučí se vytvářet prvky, které se objevují ve skutečných projektových dokumentacích. My opět skoro jako všechny ty cvičení nějakým způsobem tedy jako se naučíme, co a jak se dělá, ovšem naučíme se to v takovém jako menším měřítku, než to reálně potom v praxi je. Každopádně já doufám, že tady po tom cvičení vás pak v praxi moc věcí už jako nepřekvapí a budete schopni reagovat a po případě jakoby pracovat s reálnýma projektama. Co se naučíme dneska? Doděláme si popis tělesa hráze, nakreslíme si jenom v situaci bezpečnostní přeliv a výpustné zařízení, navrhneme si odvodňovací příkop, vytvoříme stejnčení os a šrafy svahů, doplníme legendu použitých čar a symbolů a na konci tady z toho cvičení bychom teda měli mít kompletní situaci našeho projektu. Budeme používat hlavně AutoCAD, párkrát se koukneme do Excelu, ale já jsem ho tady nezmínil pak jako použitý software, protože my z něho pouze odečteme hodnoty, tedy nebudeme tam nic počítat, pouze odečteme hodnoty. Tak jo, já bych vás tedy požádal, abyste si otevřeli AutoCAD a začneme spolu zpracovávat tedy ty naše projekty. Tady na začátku, co se po nás chce, tak je, že si uděláme kompletně těleso hráze. Zároveň, abyste věděli, jak to má vypadat, tak vy byste měli na Moodlu najít PDF s kompletní situací, už jako vyrendrovaný, abyste si dokázali udělat přehled o tom, co a jak má vypadat. Samozřejmě tady každý ten krok je nějakým způsobem vyscreenshotovaný a popsaný v tom manuálu, ale pro lepší přehlednost jsem na Moodle přidal i to PDF, jak by to mělo vypadat. Takže začneme tedy zpracovávat těleso zemní hráze a začneme si tady tedy kreslit bezpečnostní přeliv, popíšeme si hráz, uděláme si asi i výpustní zařízení rovnou a to máme zde popsaný a to si potom taky popíšeme. Takže já přejdu teďka do toho AutoCADu. A první, co si udělám, je, že si vypnu ty pomocné čáry. Já se kouknu, co mám v pomocní 01, to mám tohle, v pomocní 02 mám tohle. OK, takže pomocní 02 si asi rovnou můžu vypnout. Pomocní 01 si zatím nechám, protože já si tady ještě budu muset označit, kde mi vede moje výpustné potrubí, protože jsem si ho tady ještě nezakreslil, zakreslím si ho až dneska. Tak, označím si pomocnou 01, v mém případě vezmu si úsečku a vytvořím si tady nějaký křížek. Tady ten křížek já si teďka srovnám tak, abych měl na středu tady ty osy. Takže si označím obě dvě, posunu si jednu z těch čar a vlastně teďka si ho můžu vzít jako Ctrl+C, Ctrl+V, skopíruju si ho tady stranou a jednoduše si vlastně tady to jenom posunu ve středu tady přesně na to, kde mě vychází, ten střed toho mýho potrubí. Což by mělo být zase tady. Tak jo, to bychom měli a já teďka teda si můžu ty pomocný vypnout. Jasně, to mě nevadí, že v ní teďka maluju, protože já budu pak dělat v jiný
v jiné vrstvě. První, co se po nás tedy bude chtít nějakým způsobem, je si naznačit bezpečnostní přeliv, což by mělo vypadat tak, že od hladiny normálové, což je v mém případě tady ta modrá, mě povede až k patě tady vzdušného svahu nějaký bezpečnostní přeliv. Ten bezpečnostní přeliv by měl být kolmo na osu hráze a rozteč mezi tady s těmi dvěmi tedy rovnoběžnými čarami, kterými budou reprezentovat ten bezpečnostní přeliv, by měl být vypočítaný v Excelu v cvičení bezpečnostní přeliv a je to tady z těch 16,32 metrů. Takže já půjdu zpátky a udělám to, že si vytvořím novou hladinu. Dám tady New Layer, dám ho jako BP, bezpečnostní přeliv, dám tady červenou a dám si tady defaultní tloušťku čáry. Zapnu si tu hladinu, nastavím si, abych v ní kreslil a pokusím se teďka tady udělat něco, co bude kolmý na tu moji osu hráze. Takže já bych řekl, že něco takového by mohlo vypadat fajn. A když to takhle budu mít, tak já si to rovnou tady vemu a zduplikuju si to o těch 16,32 metrů. Takže označíme si úsečku, kterou chceme duplikovat, dáme tady offset, dáme tady 16,32 a zduplikujeme si ji třeba sem. Jedna z podmínek, kterou musíme řešit toho bezpečnostního přelivu, je, že ten bezpečnostní přeliv nesmí být tam, kde já budu mít výpustné potrubí, ale měl by být někde v jeho blízkosti. Takže já si tady zapnu, abych viděl tak nějak, kde budu mít to výpustné potrubí. Super, tak to vidím, že je někde tady. Takže já bych si ten bezpečnostní přeliv klidně posunul ještě o kousíček níž v té mý situaci. Vypnu si teda tu svoji pomocnou hladinu a posunu, ano, turn off, posunu si teda to moje BP, ten bezpečnostní přeliv o kousíček níž. Možná by to ani nebylo potřeba, ale já ho chci mít vlastně ideálně co nejblíž tomu svýmu výpustnému potrubí. Takže tady bych ho bral jako, že bude v pohodě. Co teď? Já si oříznu ty svoje čáry, které jsem si teďka tady vynes, k hladině normálový a k patě na vzdušné straně týmí tělesa hráze, kdy si označím tady ty dvě čáry. Dám tady trim, oříznout a oříznu si zde, zde, zde a zde ten bezpečnostní přeliv, dám escape a mám zde vytvořenou nebo udělaný nákres té konstrukce bezpečnostního přelivu. Další věc, která se po mně chce, tak je nějaký popis, tedy text toho bezpečnostního přelivu. Já se to pokusím udělat v nové vrstvě, protože bych si pak ty popisky mohl vypínat a tak dále, takže já dám opět New Layer, neboli novou vrstvu, dám tady popisky, ty popisky budou červeně, šířka tady zase bude defaultní a zapnu si tu hladinu. Skočím do ní, abych byl pěkně v popiskách a začnu teda tady popisovat, co se po mně chce. První, co se po mně chce, tak bude popis bezpečnostního přelivu, tedy zkrátka PP. Použijeme funkci text, která je někde tady, ve Windowsech to bude někde tady nahoře, ale ta ikonka bude stejná. Já si tady kliknu, udělám si nějaký textový pole a napíšu BP. Když chcete měnit velikost nebo cokoliv takhle u toho textu,
tak vy si tady vlastně kliknete do toho textu a teďka je to podle mě tady jako text height, takže nějaká jako výška textu. Když to zkusím dát třeba na 12, tak ano, zvětší se mi ten text. Já tam tedy nechám, byly tam 3, zkusíme dát 4, to by podle mě mohlo stačit. Já si to přesunu tedy do místa toho bezpečnostního přelivu a zkusíme si ještě rotaci. Takhle by to vypadalo samozřejmě hezky, bylo by to vodorovně a tak dále, což je super, ale pojďme si vyzkoušet novou funkci. Ta se bude jmenovat rotace a měla by být zde, rotate. Takže vy označíte to, co chcete rotovat, kliknete na rotate, označíte bod, přes který se vám to bude posouvat a potom myší najedete tak, jak to chcete posunout. Tedy za mě tohle by mohlo být v pohodě. Teď, když si tady kliknu move, tak si to můžu posunout blíž třeba k té ose a mám zvýrazněný bezpečnostní přeliv. Teďka bych si chtěl, stejně jako je tady v tom manuálu, popsat hráz, tedy napíšu tam hráz, stejně jako je tady. Co mě trošku tedy vadí, tak je, že já tady mám ty zátopy. Takže zátopy si vypnu, teďka bych měl pěkně vidět celou tu hráz, vezmu si ten text, dám Ctrl+C, Ctrl+V, přemístím si ho někam sem a dvojitým klikem si ho zvětším, napíšu hráz. To by mělo fungovat a mám hotovo. Další, co se po nás tady bude chtít, tak je udělat výpustné zařízení. Tak, to výpustné zařízení by tedy mělo být v rozměru 1,6 x 1,2 metrů. Těch 1,6 bude šířka. Měl by být potom propojen 2 diagonály a prostředek toho průsečíku těch diagonál by měl být tedy v nejnižším bodě té naší malé vodní nádrže. Já si tady udělám novou hladinu, bude se jmenovat New Layer, výpustné zařízení. Výpustné zařízení bude mít červenou barvu, align type, teda šířku default, to je správně. Když to takhle budu mít, vykliknu si tady pomocnou čáru, to nepotřebuji. Poté, co si vytvoříme hladinu výpustné zařízení, tak si zkusíme narýsovat to výpustné zařízení. Široký bude 1,6 metrů, dolů to bude tedy 1,2 metrů, zpátky teda 1,6 metrů, nahoru už by se to mělo chytnout tak, jak to má být. Vytvořím si zde i tu diagonálu, ještě druhou diagonálu. Super, a takhle bych mohl mít nějaký objekt, který bude reprezentovat teda to výpustné zařízení. Já ho teďka budu muset umístit do nejnižšího bodu naší nádrže, což ten bod já mám viditelný v pomocný 0,1, je to ten bod, takže já si zapnu tu hladinu, označím si celý, dám tady posun, označím si střed tady z těch diagonál a posunu to přímo sem tady na střed. Vypnu si teďka zase tu pomocnou, ať mě to tady neznervózňuje. Vezmu si takhle jenom ten bezpečnostní přeliv a otočím si ho tak, abych ho měl přesně v té ose toho výpustního potrubí. Takže jako střed otáčení si tady dám střed toho výpustního zařízení. Vypnu si tady tu kolmici a měl bych to mít tak třeba přibližně takhle.
Jo, tohleto je za mě výpustní zařízení, který je nějakým způsobem kolmo na osu výpustného potrubí a za mě je to takhle v pořádku. Co já teďka potřebuju, je si ho popsat. Takže uděláme to následovně, přejdeme do hladiny popisky, vezmeme si tady Ctrl+C, Ctrl+V hráz, změníme ten nápis na výpustné zařízení. Tenhle ten nápis já si udělám menší, protože jinak to bude dost nepřehledný. Dám si ho třeba na 2,5. O výpustní zařízení takhle na 2,5 by mohlo být v pořádku. Posunu si ho trošičku blíž k tomu výpustnímu zařízení a udělám si k tomu ještě odkazovou čáru. Tedy něco takového, jenomže se odkazuji zde tady na výpustní zařízení. A to by z mýho pohledu mohlo být teďka všechno pro to těleso hráze. I já si to tady teda ještě ověřím, že máme jasně tohle, úsečky a norm, jasně, umístění výpustí, jasně, výpustné zařízení, jasně. Jo, takže k tomu tělesu hráze by to zatím mělo být takhle všechno. Co se po nás dál chce, tak je vytvořit odvodňovací příkop. Ten odvodňovací příkop bude vypadat nějako takto. Povedeme ho z nejnižšího bodu do nejvyššího přes odvodňovací nebo respektive výpustné potrubí, výpustné zařízení a tak dále. Bude mít 3 až 5 zlomů nebo lomů po celé té délce a pozor, ty lomy nesmí být ostré, což znamená, že tam budu používat nějaký jako menší úhly, nebude to jako třeba pravý úhel a tak dále. Já potřebuju, aby mě tam tekla ta voda, aby mě tam tekla co nejvíc přirozeně a docílím toho i třeba tak, že to povedu někde v blízkosti toho vodního toku a bude to, jak kdybych ho zinterpoloval a vlastně jako narovnal ten vodní tok a tam tudy mi teda poteče ta voda. Co je důležitý je, že hloubka toho příkopu bude 1 metr, šířka ve dně bude 0,5 až 1 metr a sklon svahu bude 1:2 nebo 1:3. A já bych si zvolil asi 1:2, šířku ve dně metr a můžeme asi začít pomalu vykreslovat ten celý odvodňovací příkop. Já vám ještě ukážu, ten odvodňovací příkop bude začínat někde zde pod tou naší hrází a končit bude až tady nahoře, dáme ho až k H-norm. Ideálně, aby šel třeba odsud sem, tady byl první zlom, tady byl druhý zlom, tady byl třetí zlom, tady projde přes výpustní zařízení až dolů a tady ho můžeme třeba napojit k tomu našemu vodnímu toku. Takže já si zapnu pomocnou 1, abych viděl, kde budu mít vlastně moje potrubí. Zároveň si vytvořím novou hladinu a ta hladina se bude jmenovat odvodňovací příkop. Odvodňovací příkop. A dám ji jako červenou, dám ji defaultní a bude mít normální plnou čáru. Tuhle hladinu já si označím. Vytvořím si ještě 1 hladinu a ta se bude jmenovat odvodňovací příkop
Osa. Tahle hladina bude mít defaultní šířku, ale pozor, nebude mít plnou čáru, ale bude mít čerchovanou. Takže já si tam hodím tohleto a v té odvodňovací příkop osa, jo, tak to je přesně naopak, tady je teda plná, tady je osa. V té odvodňovací příkop osa já si začnu vynášet osu odvodňovacího příkopu. Odvodňovací příkop osa, vezmu si úsečku, já si tady ještě vypnu tohleto, ať se mi to nechytá k žádným bodům teďka a půjdu například odsud takhle sem. Tohleto by mohlo být takový příjemný napojení, nebude tam pak zase úplně nějaký ostrý úhel. A jako další bod, který si vemu, tak já si tady zapnu teďka, že se mi to bude chytat a chytnu se sem, což je přesně místo, kde budu mít konec výpustného potrubí. Poté půjdu do nejnižšího bodu, tam, kde mám požerák. Můžu si teďka opět vypnout pomocné, abych to lépe všechno viděl. A vypnu si i tady ty body, ať se mi to nikam nechytá. Do výpustného potrubí to jde kolmo, takže já pokračuju, teda na kolmo na osu hráze samozřejmě, takže já pokračuju někam, dejme tomu sem, rovnou čarou, tak nějak. Odsud půjdu, dejme tomu sem. Odsud bych šel například sem, pořád se snažím být někde v okolí toho vodního toku a zároveň ho jako tak vyrovnávám, jo. Tady končím teda u H norm, nemusí to být úplně přesně, je to prostě někde v tomhle okolí. Takhle bych tedy považoval ten odvodňovací příkop za navrhnutý a poměrně správně. Co je důležitý, mám tady 1, 2, 3, 4 zlomy, takže jsem se do podmínky vešel. Ty zlomy nejsou ostrý, nejsou tam nikde pravý úhle nebo něco většího než pravý úhle, všechno to jsou jako tupý úhle, takže to by mělo být v pořádku. A mám to čárkovanou čarou, nebo čerchovanou, pardon. Dobrý, takže když budu mít takhle osu, tak další věc, která mě bude zajímat, bude vytvořit vlastně tady to dno toho příkopu. Jo? To dno teda, já jsem si řekl, že bude široký metr a docílím toho tak, že dám offset té osy odvodňovacího příkopu a dám si to na půl metru na každou stranu. Takže vrátím se zpátky. Označím si, nebo dám offset, tady dám 0.5 a začnu offsetovat na jednu, na druhou stranu, na jednu, na druhou stranu, na jednu, na druhou stranu. Pozor, tady kde mám to výpustní potrubí, tak to neoffsetuju, tam zůstává pouze ta osa. Na jednu, na druhou stranu. A jestli zkontroluji, že jsem to udělal správně a udělám znova na jednu, na druhou. Jasně, a tady mám poslední úsek na jednu, na druhou stranu. Tak, když to takhle budu mít, tak já bych teďka potřeboval dát escape z toho offsetu, označit si moje nově vytvořené čáry. Tady tuhletu a ještě podhrází. Jasně, na druhou stranu. Tak. A tady ty čáry já si převedu do hladiny odvodňovací příkop. Jo? Takhle bych to měl mít v pořádku.
Další věc, která se po nás tady bude chtít, když budeme mít osu a dno toho odvodňovacího příkopu, tak ještě vršek vytvořit, jo? Což jsou tady ta linie a tady ta linie. Já vím, že hloubka je 1 metr, což znamená rozdíl výšky od téhletý čáry k téhletý bude 1 metr a vím, že to mám ve sklonu 1:2 nebo 1:3. Takže já si zvolím buď to, že to offsetnu o 2 metry, anebo o 3 metry. Já si to asi offsetnu o 3 metry, ať tam mám nějaký prostor, uvidíme, co to udělá. Takže sem v odvodňovací příkop hladina dám offset, dám 3 metry a začnu tady offsetovat odvodňovací příkop, tedy dno odvodňovacího příkopu o 3 metry na každou stranu. Můžete klidně offsetnout o ty 2 metry, jo, je to fakt jako na vás. Klidně si s tím prostě jako pohrajte. Rozhodně nikoho nenutím, aby to dělal o 3 metry. Aspoň to bude individuální u každého z vás, což by bylo super. Když budu mít takhle předpřipravenou tu konstrukci, já se teďka začnu zabývat tím, aby tady jsem měl oříznutý a doplněný čáry, zároveň tady mě to všechno lícovalo a ořezávalo se a připravím si to jako do formy, kdy to bude reprezentativní a hezký. Takže budu používat oříznout a po případě ještě, jak se jmenuje ta druhá funkce? Jo, extend, prodloužit. Takže nejdřív trim, oříznu tohle, oříznu tohle. Tak a teďka tohle. OK, tohleto protahování asi jako úplně nejjednodušší bude, když tady budete mít zapnutou... Aha, tak ono by to mělo být asi standardně zaplý. Takový, že když protahujete, že vám to drží ten směr, jo. Vy můžete jít i do strany, když chytnete ten bod, to je jasný, ale když se správně tady chytíte, tak vám to půjde i rovně. To je extension v té rovině, to je věc, kterou budeme chtít řešit. Tady si to taky protáhnu v té rovině, když mě to pustí, tak super. A teď kliknete na prodloužit a jenom vlastně prodloužíte tady tu čáru. Teďka si tady ty body vrátím zpátky a měl bych to mít v pohodě. To samý teda u všech těch čár, jo, takže to trošku otravný, neříkám, že ne, ale je potřeba to udělat. Jo. Takže tohleto si vemu takhle, dám prodloužit, extend a prodloužím si to tady takhle. Teďka byste mohli jako vzít trim a tohle uříznout, to je jasný.
další věc teda u extend budu mít zde, a to tuhle a tuhle část. Na druhé straně je to tahle a tahle část. To je jasný. A tady mám znova. Dalo by se to udělat ještě jako takhle, jo? Že vezmete úsečku, tady si ji nějakým způsobem vynesu. Dám extend, udělám si extend tady z té a tady z té čáry a zároveň si udělám extend téhletý a téhletý čáry. Tuhle smažu, to byla pomocná, a tady když dám trim, tak bych si měl být schopný oříznout tohle a taky by to fungovalo. Jo, těch možností, jak tady ten úkol vyřešit, je víc. Podle toho, co si vyberete, tak podle toho to budete dělat. Klidně si vyzkoušejte více těch variací, ať si to pěkně prozkoušíte. Já se hrozně omlouvám, ale zapomněl jsem vám ukázat, jakým způsobem se zaústí odvodňovací příkop do výpustného zařízení. Takže tady máte teďka 3 screenshoty z toho, jak by to mělo vypadat. Měli byste to zkosit, udělat tam jako takovou šipku a měli byste to všechno oříznout k hraně toho požeráku, toho odvodňovacího zařízení. Omlouvám se, u toho videa jsem na to úplně zapomněl, ale snad vám tady ty screenshoty pomůžou a ukážou vám, jak to má vypadat. Tak, jako další věc, která se po nás tady bude chtít, tak je staničení os. Tedy, já v našem výkresu mám zatím osu tady odvodňovacího příkopu a osu hráze plus osu výpustného potrubí. To výpustné potrubí se v tom mém staničení bude shodovat s tím staničením pro odvodňovací příkop, ale osa tady z týmí hráze bude trošku jiná. Co se po mně tedy chce? Já bych potřeboval udělat tady staničení, který vypadá asi takhle. Po 100 metrech já potřebuji ukázat jakoby tu trasu té osy, kudy ono to jde. Budu to značit jako začátek úseku začátek, potom tady nějaký průběžný úsek PU, bude se to značit po 100 metrech, je to v kilometrech, takže vždycky 0,1, 0,2 a tak dále. Má to nějakou značku, ta značka je kroužek s jednou čárou, která je kolmo na tu osu, a nebo kroužek s křížkem. No a na konci teda toho úseku budu muset dát KU jako konec úseku. Jestli je to takhle všechno, tak já přejdu do AutoCADu. První co, tak si vypnu odvodňovací příkop, ať mě tam zůstane jenom ta osa. Zároveň, zbytek se já můžu nechat, to je docela přehledný. Zároveň já si teda vytvořím novou vrstvu, bude se jmenovat staničení, bude mít takový staničení, bude mít červenou barvu, zároveň default jasně a plnou čáru. Označím si teda tu vrstvu staničení a v té vrstvě staničení si vytvořím kroužek. Ten kroužek bude mít 0,5 metrů ergo. Ten kroužek já budu chtít tady kolmicí a nějakýma bodama tak takhle označit nějakým křížkem. Ten křížek si pomůžu takhle vytvořit pomocí úseček.
dám ho do středu a tohleto celý oříznu, ať tady nemám ty zbylý věci. Všechno to mám teda v hladině staničení a mám to připravený pro ten náš vlastně další úkol. Ještě si z něho takhle udělám pomocnou čáru, která mě pak bude odkazovat vždycky na ten popisek toho jednotlivého staničení. Poté, co budu mít teda takhle připravený ten kroužek s tou odkazovou čárou, tak já si k tomu přidám ještě text. Ten text já si tady dám takhle jako sem. Budu tady mít teda třeba začátek úseku 0.000 km. Km asi může být malým. Typoval. Super. Se dostáhnu. Zmenšíme písmo, protože tady bude dost, tak ať to nějak vypadá. Třeba na tu dvojku. Dvojka by mohla být dobře, tak necháme trojku. Necháme trojku, aby tam bylo něco vidět. Tak, tu odkazovou čáru si k tomu ještě teda trošku přiblížím. A začneme tedy tady začátkem úseku. Začátek úseku bude průsečík tady nejvyššího bodu té hráze, tedy metr nad H norm, nebo tam, kde mám prostě korunu hráze, a osy. Po 100 metrech budu dělat staničení, konec bude někde zde. Takže já si vemu tohleto, dám Ctrl+C, Ctrl+V, hodím si to někam třeba sem a posunu si to takhle přes Dčko přímo tady na ten průsečík. Značím si tu čáru a tohle. Přehodím si to, dejme tomu sem. A jo. A tady já tedy budu mít začátek úseků. To samý udělám pro konec úseku. Tak, to si hodím někam sem, tohle to dám posun. Tady bude tedy konec úseků. Odkazová čára třeba sem. A tady dám text. Jediný co, tak ten text si přepíšu na KU konec úseku. Změříme si, jak to od sebe bude daleko. Takže já můžu dát tady měření, můžu dát D jako distance a změříme to odsud až sem. Distance mi vychází 98 metrů. Což znamená, že já v průběhu toho úseku nebudu mít žádný další staničení, protože je po 100 metrech, tohle je 98. Jediný co, zapíšu si to takhle tady. Jo, máme to v kilometrech na 0,3 místa, jestli se nepletu, tak 98 by měla být takhle, 98 metrů. A takhle mám teda udělaný staničení pro osu naší hráze. Další, co já potřebuji ostaničit, je tedy tady to moje nebo odvodňovací příkop. Čím začnu? Začnu zase Ctrl+C, Ctrl+V, přesunu si tohleto, dám to na začátek toho úseku a vlastně popisek mě zůstane takhle stejný a jedu dál. Jak já teďka budu tedy měřit, když jsem línej a nechce se mi počítat dohromady všechny úseky a tak dále. Uděláme to tak trošku
nechci říct jako fejkově, ale pomůžeme si pomocnou čarou. Mám zde nastavenou pomocnou čáru a já první, co budu chtít udělat, tak je si změřit tady tu vzdálenost tady z té první čáry, to je 15,3 metrů. 15,3 metrů, tak když já půjdu tady takhle nahoru, tak bych měl jít nějakých 84,7, 84,7 tadyhle s tím směrem. Tak a někde zde bych tedy měl mít jeden bod. Jo, takže první stejničení budu mít zde. Já si tady udělám další čáru. Tu si změřím. Zase je to 22,5, tak to se nám bude počítat taky dobře, bez 77,5 a udělám si tedy čáru odsaď sem 77,5. Doufám, že jsem to vypočítal správně, snad ano. Udělám si tady další značku. Odsud sem tedy budu mít další linii. Změřím si, jak ta linie je dlouhá. Je dlouhá 61,9 metrů, takže já potřebuji dodělat 38,1. Je to správně? Je to správně, takže 38,1. Tady půjdu nahoru. Označím si tady ten bod 38,1. Boom, měl bych mít tady linii. Teďka, protože vidím, že ten úsek je fakt dlouhý, tak si dám zase tady ten bod a udělám si 100. To by mělo vyjít, jasně. Vyznačím si tady bod, kde bude další stejničení. Myslím si, že ještě 100 se nám sem vejde. Super. A ještě si tady tedy odměřím ten zbytek. Measure 69,3, takže to bude 30,7. 30,7 nahoru. 30,7 nahoru. A to si myslím, že já to risknu. Tady už se 100 nevejde, takže tady já skončím a ten zbytek si odměřím. Takže mažu si tady ty čáry, které jsem si udělal navíc. Nechám si tam jenom ty čáry, které mě vlastně reprezentují to, kde budu mít ty svoje odkazy. Jo? Což by mělo být teda takhle. Teďka já začátek úseku už mám všude označený, takže si tady dám PU jako průběžný úsek. Dám CTRL V, hodím si ho sem, hodím si ho sem, hodím si ho sem, hodím si ho sem, tady a tady bude konec úseku. Tak a teďka vlastně já neudělám nic jiného, než že tady dám posun, posunu si pěkně střed někam sem, vymažu si tuhle tu pomocnou čáru, pardon, tak vymažu si tuhle pomocnou čáru, tady to si změním na 0,1, protože jsme v prvních 100 metrech, posunu si to takhle sem, ještě bych si to mohl zrotovat,
ať to nějakým způsobem tady koresponduje s tím výpustným zařízením a pošlu sem odkazovou čáru takhle blíž k tomu. Zkontroluji si, když si teďka zapnu ten odvodňovací příkop, že jsem mimo toho. Jsem mimo příkop, takže já si můžu tady označit vlastně tu pomocnou čáru a půjdu dál. Tak, další, kde to tady máme, tak je vlastně tohle. A ještě když to takhle vemu, tak já si myslím, že takhle bych to mohl mít úplně v pohodě. Vymažu tedy tuhle pomocnou čáru, jsem v 200 metrech, takže takhle. Další bude tady, takže hodím tohleto sem. Tohle můžu trošku zmenšit a tohle posunu tak, aby bylo k tomu. Přepíšu tady hodnotu na 0,3 podle mě. Tak, 100 metrů, 200 metrů, 300 metrů, mažu pomocnou čáru, to je jasný. Tak, teďka zase sem, smažu pomocnou a tady ten úsek můžu přehodit třeba sem. A hodím to sem, odkliknu a jsem v 400 metrech, jasně. Tak, teďka si to tady vezmu takhle celý, protože mně se to líbí, jak to tady je, to vychází a hodím si to sem, to mě hezky vychází a mám dále hotovo. Tady by se mi to taky mohlo vejít. Takže hop. Jasně. Jo, to vychází. Jo, tady jsem zapomněl přepsat hodnotu, takže tady jsme už na půl kilometru, teda 500 metrů a tady jsme na 600 metrech. No a poslední hodnota, já si tady skopíruju tohle, respektive už si to můžu celý přesunout. Jo, když si to takhle vemu, tak si to můžu celý přesunout takhle až sem, protože tady bude ten konec úseku. Přesunu si to mimo tu situaci. Mě to tady neto. Dám konec úseku a změřím si jak to bude vzdálený. Takže distance, OK. Od tohoto bodu po tenhle ten bod vzdálenost je 89,45, no tak 89,4, 89,4, takže to bude 689. Takže tady přepisu na 689 a staničení bych měl mít takhle hotový. Mám teda staničení přes celý odvodňovací příkop, jo, po 100 metrech hezky, všechno vychází tak, jak má. Všude mám teda vodorovnej ten popis toho staničení, až tady na tu jednu hodnotu, to je, aby se mi to tady líp vešlo, je toho hodně, tak to bude asi v pořádku, nebál bych se toho. Začátek úseku, začátek, konec úseku, průběžný úsek, tady mám konec úseku, všechno by mělo sedět. Koukneme se teda, co se po nás chce dál. Jako další úkol tady máme
kóta svahu. Šrafa svahu, vypadá to asi takhle. Jsou to rovnoběžné úsečky vedle sebe s tím, že jedna je dlouhá, jedna krátká. Většinou se ta krátká dělá třeba do půlky a tam, kde je nejvyšší bod toho svahu, tak jsou všechny. Tam, kde je nejnižší bod toho svahu, tak jsou jenom ty dlouhý. Jo? Tady to je stejný. Budeme to dělat u hráze a u toho odvodňovacího příkopu. Začneme tedy u té hráze. Dáme si tady novou hladinu. Ta hladina se bude jmenovat šrafa svah. Bude červená, defaultní šířka a plná. Tak já si ji označím, abych v ní teďka kreslil a rovnou tady začneme šrafovat u té hráze. Vypnu si tady chycení bodů a dám si tady první tak nějak úsečku, která mi pojede třeba takhle. Zase měla by být nějakým způsobem kolmo na osu hráze. Nemá to pak žádný jiný jako technický, jak daleko od sebe a tak by měly být všechny ty hodnoty. Takže si to udělám třeba takhle. Dám pak nějaký offset a budu offsetovat třeba o metr, no to je asi hodně. Dám 0,7. 0,7 by podle mě mohlo být v pohodě. Párkrát si takhle offsetnu tu čáru. Není to nic složitýho. Tak třeba tolikrát by mohlo stačit. Jako další věc si ji přeříznu takhle v půlce a přeříznu si pouze každou druhou. Vlastně ty krátký jenom. Tak, tady mi to nevychází o jednu, takže to smažu. Tady zase budu muset smazat to, co mi přečuhuje. Vymažu si tuhletu čáru. Tady u koruny hráze si dám taky trim a omažu si tady ten zbytek a měl bych mít takhle hotovou vlastně tu šrafu na jedné straně. Značíme, že tady je nejvyšší bod toho svahu, tady je nejnižší bod toho svahu. Takhle celý ten segment mám tedy označený, že je ve svahu. Udělám to samý na druhou stranu. Já si to tedy udělám tak, že to vezmu, dám Ctrl+C, Ctrl+V, nějakým způsobem to zrotuju, tedy otočit. Když si teďka zapnu teďka ty kolmice, tak tady s tím bych to měl otočit přesně o 180 stupňů. Teďka si to vemu, dám posun tady od nějakého bodu a hodím to, vypnu orto, hodím to na druhou stranu. Ta druhá strana je vlastně trošku kratší, takže já si ji dám třeba takhle a budu si muset oříznout tady s těm dvou čarám vlastně to, co mi přečuhuje. Takže nějako takhle. Tady s tím způsobem teďka bych měl mít vytvořenou šrafu svahu na tělese hráze. To samé je potřeba udělat pro odvodňovací příkop a je potřeba to udělat v každém segmentu, kde mám zlom. Takže tady aspoň jedna, tady aspoň jedna a tady aspoň jedna. Jo, takže já to teďka nebudu moc zdržovat a budu na tom pracovat, nebudu to komentovat. Myslím si, že je to jasný, co máte dělat, tak si to pojďme teďka všichni vytvořit tak nějak sami.
Tak jo, šrafy bych měl mít teda nějakým způsobem hotový, každý segment mám ošrafovaný. Kdybyste chtěli, samozřejmě tam můžete dát víc těch šraf. Když je tady třeba dlouhý segment, tak klidně 2 nebo 3 by se sem hodili. To je jasný a já se jdu kouknout, co je mým posledním úkolem. A mým posledním úkolem je dodělat legendu a popisy. Takže já tady budu muset dát Hmax, Hnorm, osy, plochu Hnorm, objem, hloubka, délka. Tohle všechno já budu muset tady zaznamenat. Zároveň tady napsat i legendu, tady začátek úseku, průběžný úsek, konec úseku a tak dále. Takže začneme tady vyplňovat předpřipravenou tu legendu. První, co se tady po mně chce, je Hmax. Já tady vemu Hmax a někde zde udělám normálně čáru, aby bylo vidět, jakou čarou jsem dělal Hmax. Potom se tady po mně chce Hnorm, takže vemu hladinu Hnorm a hodím si zde čáru. Potom se po mně chtějí osy, takže vezmu jakoukoliv osu, třeba osa hráze a vezmu tady takhle úsečku, udělám úsečku. K čemu to je? Je to dobrý k tomu, že já když tady pak budu mít jakoukoliv čáru, tak já bych podle tohohle z toho měl vědět, co to značí, že čerchovaná značí osy, modrá plná značí Hnorm a tady čárkovaná červená je Hmax. Co je dobrý, když to děláte v těch vrstvách, že když pak změníte vlastnost té vrstvy, tak se vám vlastně přepíše rovnou i ta hladina. Další věc, která se tady po mně chce, tak je plocha Hmax a Hnorm. Tohle je věc, kterou já si to teďka můžu změřit, a nebo si ji můžu obsat ze cvičení číslo 2. Já tedy skočím do Excelu, dám si zátopy, objemy, batygrafické křivky a plochu Hmax mám zde 56 343,4, takže si tu hodnotu skopíruju a tady si přepíšu tady tu hodnotu sem. Plocha Hnorm je tedy tahle plocha, tu já si teda vemu a skopíruju na 1/10 místo, asi bude stačit. A skopíruju si ji sem. Objem nádrže prosím berte od minimálního bodu po H normálovou, takže je to tady ten V sum v H normálový. Budu tedy mít 103 355,71, což je tedy objem. Dobrý, můžu to dát na 1/10 místo. Hloubka. Hloubku prosím berte od nulového bodu po Hnorm, budeme brát tedy normálovou hladinu a v mém případě to tedy bude 5,1 metrů. 5,1 metrů. Délka se pak myslí délka hráze a tu máme vlastně změřenou zde u toho staničení a v mém případě je to 98 metrů. Takže já si znova rozkliknu tady ten text a zde napíšu 98 metrů. Jsou to takový základní parametry pro mě, jenom abych jako věděl. Poslední, co se po mně chce, je popis těch značek, co jsem tam používal, takže začátek úseku, průběžný úsek a konec úseku. Já si tedy dám tady staničení, vezmu si text
a napíšu si tady tu svoji legendu. ZU rovná se začátek úseku, průběžný úsek a pak tady mám KU, což je konec úseku. Jasný, tu legendu já si zvětším na, dejme tomu, 5. To by... Jo, tady mám 5, takže tady taky. Dám si ji třeba zde, vedle té legendy použitých čár. A dám si tady ještě teda ten jeden symbol, což je tenhle CTRL-C, CTRL-V, dám si ho někam sem a trošičku si ho zvětším, což by měla fungovat tahle funkce. Je to funkce, no, když se to teďka nechce zobrazit, je to tady ten dvojitý čtvereček, bude to něco jako zvětšit nebo něco takového. Označíte si teda ten objekt, kliknete tady na ty 2 čtverečky, kliknete někam do nich a vlastně pak myší už si jenom zvětšujete ten symbol. Tak jo, já si zkontroluji tak nějak, jestli mám všechno podle paměti. Mám tady vyplněnou legendu, tady popisky, mám staničení, mám tady teďka nějaký neduch, tak já se ho ještě oříznu. Mám staničení, mám odvodňovací příkop, mám tady šerafy, bezpečnostní přelev hráz, výpustné zařízení, staničení, začátek, konec úseku, šerafy, odvodňovací příkop. Vypadá to, že mám všechno. I podle toho našeho manuálu, kde tady teda mám ještě bezpečnostní přelev, umístění jasně, neoznačené svahy, všude mám označeno, osa odvodňovacího příkopu, příliš klikatá to nemám, staničení vyznačeno pravidelně, nepravidelně to taky nemám, to po 100 metrech hezky, legenda, jasně, grafické výstupy, všechno mám hotový, kontrolní seznam mám taky ready, tím pádem za mě je takhle ta situace připravená k exportu. Já bych vám chtěl moc krát poděkovat za pozornost, doufám, že bylo všechno jasný, že nějakým způsobem jste si se všem poradili. Já bych chtěl jenom upozornit, že ne úplně všechny věci, typu dejme tomu to šrafování, tak má nějaký jasně daný způsob, jak to dělat. Dost často si tady prostě pomáháme, tak aby nám to vyšlo. Tak jo, děkuju vám za pozornost ještě jednou a příště se uvidíme, budeme dělat řez hráze a řez výpustným zařízení neboli požerákem.